máte. Tak a nyní mi dovolte, abych zde přivítal další důležité postavy dnešního večera. Právě teďka maturanty přichází ošerpovat. Všichni profesorka, doktorka Milena Hejlová. A nebude sama, přichází také ředitel školy inženýr Josef Jandl. Klidně ještě tleskejte, protože tohle jsou ti, bez kterých by se maturanti dneska nedošli. Moc děkuji za vaši návštěvu, přejeme dobrý večer. Vítejte. Tak a protože je všechno slovnosti nachystáno, nyní přichází první dnešní maturantka. Přichází konkrétně Monika Dušáková! Oblíbené moto zní, celý svět je na čudlíky, stačí jen zmáčknout ten správnej. Dámy a pánové, Monika Dušáková! Tak a Moniku ještě poprosíme o foto.